Jsme v Roudnici nad Labem. Tady pod horou Říp právě vrcholí přípravy na slavnou rally, které všichni říkají prostě Dakar. Nesmí se na nic zapomenout, od náhradní převodovky až po zásoby kávy. Tyhle ty auta, když jsou dvě, tak co veze jedno a co třeba neveze druhý? Ale snažíme se to mít jako rozpůlený, protože potom je možný, že prostě v průběhu Dakaru budeme potřebovat udělat jako na cestě, jo, nějaký servis třeba, což je prostě možný, tak aby jsme nebyli závislí, že všechno je v jednom autě. Vše se musí vejít do třech doprovodných nákladňáků. Jeden veze pouze pneumatiky, na každý den jednu sadu kol, celkem 96 kusů. Zbylé dva jsou vlastně pojízdné dílny a sklady dílů zároveň. Je naopak něco, co třeba nesmíte sebou mít, co v těch autech třeba nesmí být jako... Třeba nesmíme mít náhradní motor. Že na tom autě se může vyměnit spoustu věcí, takže vezeme nápravy, kardan, polosy, převodovku, ale nesmí se vyměnit motor. Dva závodní speciály jsou v plné formě. Ano, stále to vypadá jako nákladák, ale jen namátkou pár vylepšení. Kotoučové brzdy na obou nápravách, závodní tlumiče, motor sedí trochu víc vzadu a je vyladěný na 970 koní, velké zásobníky stlačeného vzduchu na rychlé dofukování kol za jízdy a tak dále. Právě vrcholí rok práce. Práce, která vlastně začala už na minulém Dakaru. Během toho zpátečního letu už sepisujeme, už se začíná v podstatě připravovat plán na další, třeba první test, co bychom chtěli udělat za změny. Testování probíhá neustále, na různých menších závodech. A jak je vidět, tenhle tým má na Dakar opravdu z čeho čerpat. Člověka to nutí zavzpomínat na polovinu 80. let a na československé začátky na dakarské rally, kdy se naopak vařilo z vody. Když bych to měl srovnat s dneškem, tak taková ta naivita z toho odešla. Je tam pořád ta vášeň, je tam pořád ten zájem o to závodění. Strašným způsobem se to posunulo někam technicky. První ročník rally Paříž-Dakar se jel v roce 1979 a všem bylo náhle jasné, že se zrodila legenda. V roce 85 se na Dakaru poprvé objevily dvě liasky s jabloneckou SPZ-kou. O rok později se přidala i Tatra a v roce 87 už stáli Čechoslováci na bednách za druhé a třetí místo. Chyby a neznalost posádek vyžehlila robustnost a geniální konstrukce našich vozů. Zatímco celý motoristický svět začal na mapě hledat kopřivnici, naši chlapi se učili znát Saharu. Ono tehdy v zásadě to fungovalo tak, že byl bod A a bod B. Mezi tím bylo 700 kilometrů a ten navigátor v podstatě mohl rozhodnout, kterou trasou přes hory, přes duny a já nevím, po všech možných čertech, kudy to auto povede. Tehdy ten dobrý navigátor to mohl ovlivnit do té míry, že třeba ta posádka to i vyhrála. Každého ztraceného budeme hledat až do jeho nalezení. Tenhle příslib organizátora byla jediná jistota posádek v dunových polích. Dnes mapu s buzolou nahradila satelitní navigace. Dneska ten vývoj samozřejmě přešel tak daleko, že se všema těma škatulkama a přístrojema my jsme se vlastně stali takovýma otrokama těch škatulek, které tam nejsou proto, aby nám příliš pomáhali. Oni spíš, ty krabičky, nás hlídají, jestli nepřekračujeme rychlost, jestli jsme projeli všechny body, jestli jedeme slušně po vesnici a všechny tyhle ty věci. A změnil se i náklad. Pod korbou Tatrovky se kdysi vozilo i české pivo. Dnes jsou tam ale vlastně nádrže s naftou. My jsme zpočátku táhli sebou strašnou spoustu krámu. My jsme si to představovali jako takovou verneovskou výpravu do nitra Afriky. A dneska odlítám s malým ruksáčkem, v kterém mám nejnutnější léky. Bohužel už taky něco na mě dolehlo. Brejle a nějakou knížku na čtení a to je všechno, co já si sebou vozím. Povinnou výbavou posádky je dnes kromě helmy i speciální nehořlavé prádlo. Každý člen týmu se musí vejít do jedné takovéhle bedny. Tohle je bedna na tvůj život na měsíc. V tomhle vlastně žiješ. No. Ale na druhou stranu máme i extrémisty takový, který dokážou si vystačit s jedním kartáčkem na zuby. Doma mi vždycky říkají, že až mi jednou zbalí tu bednu a bude přede dveřma, že už nemám kde bydlet. Takže jako já jsem zbalený rychle. Čím déle tam jezdím, tak tím rychleji se balím. Velmi často zapomenu klasickou věc, která je strašně důležitá, to je třeba FIA licence, bez které by mě na start nepustili.
V roce 2008 se Dakar pod hrozbou terorismu nejel a soutěž se přesunula do Jižní Ameriky. Technika šla kupředu. Závodní Tatra má dnes dvojnásobek koní, než mívala v Africe. A jede se doslova na plný plyn. Nejde už tolik o to, jestli vydrží stroje, ale jestli vydrží lidé. Není čas na nic. Vůbec na nic. Já když se bavím s těma chlapama staršíma, protože ty zkušenosti nasávám furt, tak oni ti řeknou, no ale my jsme si dali svačinu, my jsme si šli na záchod, to já si vůbec nedokážu představit na tady tom Dakaru, jo. My na to šlápneme a jedem na doraz, do cíle, do poslední chvíle. Rovně a na dva vykřičníky příkop. Krávo! Dobrý, jo, srdcové. Čití? Jo. Tady, u slovenské Senice, tým v písečném terénu testuje poslední věci před startem. Pilot Martin Kolomý mi slíbil, že mi ukáže, jaký je to asi pocit závodit se 7-tunovým kolosem. Mám si zkusit funkci palubního technika a sledovat tlaky a teploty v pneumatikách a chod motoru. Bez fyzické přípravy vůbec ten Dakar nejde odjet, protože dneska se jede hodně naplno, hodně na krev a vůbec si nedokážu představit, kdybych se nepřipravoval. Pro lajka je to vlastně příšerný zážitek. Přijde ale jen o zvyk. Pepa Kalina říká, že je třeba mít krkovici místo bůčku, abyste si nezlomili vaz. Po pár minutách jsem zlitý potem a celý polámaný. No, myslím, že pro ilustraci stačí. Stačí? Jo. Ty vole, no tak to je dobrý. Co, jdem zkoušet to auto, ten rozjezd? No tak jo, někde bych se mohl rozjet. Tož řekněte ne, když jsem před 14 lety dělal řidičák na nákladák, nenapadlo by mě, že jednou usednu za volant téhle dakarské bestie. Skoro 1000 koní, nic silnějšího jsem v životě neřídil. Takže začnu normálně, zařadím takhle prostě trojku, čtyřku, jo. Tady je tolik koní, že můžeš dát jakýkoliv zvládat a měl bych si rozjet. Netoč. Že? Že to nevytáčej tolik, ten motor. No, jak se to vždycky zhoupne, tak se bych šlápl na plyn. No to je, co? Je strašně, ty cítíš taky. Strašně cítíš. Vidět, co s tím uděláš. Dobrý, ne? Ty jo, no, super. Postavit na start dva nákladáky přijde jen ve startovném na více než 10 milionů korun. Lítají tu obrovské peníze. Mnohdy jde o život. Od rodiny odjedete na Vánoce a měsíc skoro nespíte. Říká se tomu dakarská horečka. Rizí touha potom sáhnout si na dno a zvítězit.